That's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Dobré ráno. Dobré ráno. Překvapení. A vole. Piče, jak to máš, jak je to, jak je rozdíl mezi 6 a 9, vole. Hele, bez žádnej, bez tak vytiskli víc čestek. Já jsem no. Ach jo. To nebylo vidět. Ještě jedno. On se u toho nezrušil, nebo to nabíj křivě. Už to nabíj křivě. Nebo obrací. Já to říkám, vole, ty jsi to zrušil, vole, už je to v prdeli, vole, to si nikdo nenalepí. Nelepí, či vole, tak to má nějakou štabní kulturu. Proč to furt kameruješ, vole? Co kameruješ, ty půzerát? Už se nám to tečko aspoň začím. Chceš to tam nalejt rovnou? Nemůže. No já jsem říkal, že pod tvojí taktovkou je každý auto rychlý. Je to velká. A o cože dojde, bo? Dojde. Tam kanistra nebo ta expanská? Můžeš pracovat. Ale ne, je to lepo. To je zlepo. Ne, on kokot nalepí křivě okýnko, vole, a mě bude kybět svoje zlepo. No jasný. Jo, to je to okýnko, jak Kuba nás chtěl podávat nejty. Já jsem vyvrtal díru, přinejtoval jsem nejt a mezi tím mi Kuba nebyl schopný šáhnout pětličku, který měl ve výruce pravou rukou a pro mě nejt. Pořádně rýpat. To je za operaci, ty vole. To asi vrknem, ne? No tak se mi tak nepomluví, že jsem se rozhodl ten věc vyrazný. Dobrý. Jo, já sedím. Ty vole, kámo, já se posteru. Já jsem jel dolů a přísahám Bohu, úplně každý traťák, co tam stál, úplně každá prostě vole vestrhnutá. Tak palce mávali, vole, smály se, vykulený oči, vole, kladěli se mě a úplně, ale opravdu přísahám Bohu, 100% traťáků, tak mi mávalo, ukazovalo palce, vole, všechny. Ovno. A tak já nevím, jestli tam je třeba 50, 70 jakoby civilů, co se kouká, tak tři čtvrtě z nich tak taky, vole, natáčeli si mě nic z toho. Ježíši Kriste, vole. Já se z toho poseru, vole, ne. To už tu kontrolku radši. Úplně.
úplně Pavel, zavřený oký. To je lejničko ještě. Myslíš si, že nikdo nebude chápat? Absolutně nikdo. Vy máme čas. Myslím, že Patrice už to pochopil. Tak jeď! Pravá tří, jeď! Nevysypě hlavně. Počkej, katnem to, katnem to. Jo, kacni to. O, jedem v katu. Jaký máme čas? Můžeme se sednat zpět taky? Za vás. Tak dík. Jo, to je pěkný výhled. Jo. Krávo. Pouštím, odpoutávám. A to chcípne, že se začalo. Meanwhile. Playboy. To nedrží. Tady je volný Unibol. Dome to byly takhle mohlý. Aha. Cože? Aha. Co je mohlý? Na rameno je mohlý. Proto to tahá na stranu. Proto je voloupaná barva, vole. Proto to tahá na stranu. Ty krávo. Tohle je jaký mohlý, no. To to moc nevydrží. A to jste máš nějaký pomůcky. Dobrý, tak tady není žádný prkínko nikde. Ne, tam není ani jedno. No, pojď. Počkej. Takhle teď. No, dobrý, dobrý. Už bych si do něj nosil. Jo, v rámci jako... To jenom vyviděl. Ty vole!
Víš, v tom seděl, no píči. Já jsem tam asi málo na to. Já jsem se furt nebyl jistý, když to tak se jste. No nic moc. Já jsem tam nebyl šťastný, to mě pak mrzelo, že jste tam stáli vy a mě se tak jako nepovedla úplně, jak jsem chtěl. Měl jsem 6 nahoře, přesně jsem koukal, mám 2 kila před tím cílem, ale teda jsem slabý. Udělal jsem takhle s plynem před tím cílem. Zapíchal taky jednou, vole. Ne, proč ti máte zdálo to prchno s těma žebíkama? Říkám, abys si aspoň na závodech jednou zapíchal.
strašně se to předvádí. Ať to drží, předek mě se jde dopředu a zrekuje si co chce. A pak jsem to nahoře držel všechno full, skrz ten cíl, jak je to taková totáhlá, vole, tam jak jsem odvrchnul minul, tak tam máš zatím 6 plná, teď ten golf už začal takhle jako se hrnout ven, a já ne, úplně. Ale to jakoby nebylo, že by šel ven, ale bylo cítit, že by se mu mohlo chtít jít ven. Nechybělo ti náhodou na EGTčku čtvrtý místo pro číslo. Jo. Já jsem tam očahy, vole, jestli tam něco nevysralo. No jasný, no.
Do prdele! To si děláš prdele, já jsem takový kus kokota. Urvaná. Kucí mi dneska dáváte, ty vole. Ach jo. Nevím, jestli dokážu sločit volám. No, když má ulomený kolo, tak... No, ale dobře, že jsme netrefili pejtu. A on bude stanovit. Pozor na podval. Jo, jsem celý. Narovnej kolo. Mám, prostě jsem to přehnal, co chceš jako... Narovnej to ještě. Počkej, vydrž. Ještě, a mám to kolo teda. Bravo. Hodně duáčka. Jo. Máte, jak je ten kanál? Tam mi není čiskon. To mi vypadá celé. Oje. Tady to vypadá, ty vole. Tady se děli věci. Já hlavně máte, jsou nepřeražení tohle rameno. Já to vidím, ono je přeražení tohle rameno. Tohle dostane na podval, to je jako... Moje bár. Já to dostanu od hlice, mám s sebou. A přeložit to rovnou na podval. No? Tak může, musíš kurbej zaškonovaný. Ne, my to taháme tímhle nějakým támým. Tak to rozhoukám, za platníky. Pojďte s tím zkusit hrknout, jako na mě. No. Však já budu tahat. Může jema. Hop, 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 hop. Jo, leze to. Jo, protože se otočilo trochu levý kolo. Máš? Dík. Kolik máme času to složit? A nebo? Můžeš prodat. Ne, ať si najedeš trať, ať jedeš klidu a hlavně ať vyzkoušíš, jestli to nikam netáhá. No netáhá to. Jdeme. To vidím, vole. Já už to mi řekne přímo. Gratuluju. Koko. My jsme tě čekali včera na tom horizontu. To na mě ta holka, ty se tam střídáš nebo to jezdíš jenom ty? Ne, jenom já, aha. No takže jako, že se docela jako se tam rozpakovávalo přes ten horizont, to já na ní, no já vím, no. No, no. My jsme si říkali, co to je za mrtkou čtyřkovýho kolo s cikánem úplně. Já jsem je kokot. A korunovaný. Zase musíš uznat, že máš z prdele kliku po každý, než to vyletí já, no vole. No zatím. Zatím. Já říkal, že umím bůrat. A po čem máku to je jako... A dělím si, že mu nevolal Matrač, že zabiju zatáčky vyletí. To je pravda, ne? Protože já jsem šel a slyšel jsem houkačky, říkám, ty vole, snad ne, vole. To snad ne. A bylo... Přijdu sem a Míša. Ty vole, kde máš to zahodil? Říkám, no do píči, vole, už jsme tady, vole, zrádili Fábii, vole. Ale dobré, moje babička má ještě pouřební službu a Kaťovi je tam slavu. No? Skáru tě pořád. Tak mu dá pět normálně přes držku, jo? No. Já ho pak ještě domlátím potom. Tak ho můžu, ale už to začne bylo dost. Co? Plášky to je to je jenom revizu. To je jenom, no, jak se to natáhne, svaly, tak oni se stáhnou. Jo. Aby se nehybal hlavou. Většinou na to potřeba nějaký límec, na nějakou dobu. Máte, jo. A něco na bolu.